Vítám vás u sledování 14. týdenního vysílání televize Brušperk v regionálním vysílání LTV+. V pondělí proběhlo v Národním domě jednání zastupitelstva města. V pátek proběhlo v městské knihovně vyhlášení a předání ceny za nejlepšího čtenáře. V úvodním příspěvku se podíváme do městské knihovny na čtení pro děti s babičkou Libuškou. Vrátka, otevřete vaše vrátka. Jsem vaše maminka, mám to má temínka. Vrátila jsem se z louky voňavé, nasekla jsem tam travičky pro své milé kozičky a ukazuje tlak. Je bílá od mouchy, ale kůzlátka mu nevěří. Pane, ty nejsi naše maminka, ta má tenčí hlásek, ty mluvíš jako sud, ty jsi vlk. Odhalilo nejstarší kůzle šedice. Hrom do police. Zase se jim něco nelíbí. Ale tentokrát si na mě nepřijdou kůzla tajemna. Všechno chytře udělám, nakonec je pochytám. A že nemám tak líbezný hlas, nevadí. Všechno se přece dá zařídit. Brumal si podvol si šedivec. Sedl si na pařez, hlavu do dlaní a moc se zamyslel. Zkusil změnit hlas a zaspívat písničku, ale sám uznal, že je to bručení starého vlka a navíc se mu všude do tónu pletl jeho předlouhý jazyk. Moc velká sláva to nebyla. Ale počkat, že by se odvážil jít za kovářem do vesnice a zkrátit ten svůj neposlušný jazyk, aby měl tenký hlas? Cestu do kovárny našel počichu. Tam to taky vonělo, ale jinak než v pekařství. Od výhně sálalo teplo, rozžávané uhlíky čekaly na kovářovo železo. Vlk tahá kováře za jeho koženou zástěru. Chci mít jemný hlásek, zkraťný jazyk, uštipni ho, opiluj. Potřebuju zpívat líbezně a mile. Jak šedivec řekl, tak se stalo. Vlk zpívá líbezně a jemně tak, že to kozičky zmátlo. Starší kozlík se podíval po očku na své sestry a řekl: holky, co když je to naše maminka? Ta má přece tenký hlásek a já slyším, že je to ona. Není, odpověděla prostřední. Víte, co nám říkala? Neotvírat nikomu. Ale maminka bude smutná, když ji teď neposlechneme. Špitlo mi mladší kůzla. Tak se chvilku dohadovali, ale touha vidět maminku a dostat dárky byla větší než varovný hlas uvnitř. A pět. Příležitosti měsíce knihy, vlastně jsme se domluvili, že by bylo něco vhodné pro ty děti tady udělat, tak jsem nabídla, že bych přečítala pohádky. Koupila jsem si knížku z pohádky do pohádky. Byla to vlastně pohádka úplně nejznámější klasické pohádky o červené karkulce, o Jeníčkovi a Mařence, o Kohoutkovi a Slepičce. A pak jsem měla udělat takové omalovánky, jaké každé pohádce dostali děti, omalovánku, kterou si vybarvili. Byly tady vlastně děti ze školky Brušperské. Sama mám tři vnuky, takže já s nima teda hodně doma čtu, tak mi to přišlo, že bych mohla číst teda i dětem. Děti reagují, bych řekla, dobře. Jo, že je poznat, že jsou malé, jako menší děti, a je poznat už ty děti předškolní, že ty poslouchají už jinak. Mají delší dobu, že se delší dobu dokážou soustředit. V pondělí proběhlo v sále Národního domu zasedání zastupitelstva města Brušperk. Schvaloval se rozpočet města na rok 2017 a výhled na roky 2018 a 2019. Byly také schváleny dotace zájmovým sportovním a společenským organizacím na rok 2017. Více už vám prozradí starosta města Jiří Pasik. Vážení občané, vážení hosté, vítám na dnešním 15. zasedání zastupitelstva města, které bylo řádně svoláno dne 20. března 2017 s vyřešením oznámení o konání na úřední desce městského úřadu a zasláním pozvánky jednotlivým zastupitelům.
Konstatuji, že je zde přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva města, takže dnešní zasedání je usnášení schopné. Nikdo se neomlouval, takže doufám, že přijde i ještě jeden zastupitel, magister Otrusina. A pro dnešní zasedání zastupitelstva města určují vedoucím protokolu tajemníka městského úřadu pana inženýra Petra Urbance a zapisovatelkou sešnu Petru Kopčákovou. Zápis z minulého zasedání byl vyložen k nahlédnutí na městském úřadu a nebyly proti němu vzneseny žádné námitky. Žádám jednoho z ověřovatelů zapisu minulého zasedání pana inženýra Pavla Pejdu nebo inženýra architekta Antonína Kubišku, aby se vyjádřil ke znění zapisu. Děkuji, tak nechám hlasovat o usnesení, že zastupitelstvo města 15 bere na vědomí. Zprávu ověřovatelů zapisu pana inženýra Pavla Pejdy a inženýra architekta Antonína Kubišky o ověření zapisu 14. zasedání zastupitelstva města Hrušpek konaného dne 14. prosince 2017. Kdo je pro? 14. Děkuji. Na 15. zasedání zastupitelstva města, které se konalo 27. března letošního roku, byl kromě jiných bodů také projednáván vlastně nejdůležitější bod, co se týče města, a to je rozpočet. Rozpočet byl schválen nakonec převážnou většinou všech zastupitelů, a to v příjmech i výdajích ve výši 92 784 000 korun. Výdaje jsou včetně rezervy běžných i kapitálových výdajů a ta rezerva byla stanovena na 5 208 000 korun. Rozpočet obsahuje kromě běžných výdajů zajišťujících bezproblémový chod města a jeho příspěvkových organizací i investiční akce, na které je v rozpočtu vyčleněno přibližně 32 milionů korun. Chtěl bych vás s některými z těchto investičních akcí seznámit pro váš přehled. Tak za prvé je to taková dosti významná a velká akce, a to je výstavba kanalizace na konci ulice Dráhy, kde město v současné době provozuje kanalizaci, která ústí do vodoteče Kotbach. A město má od odboru životního prostředí magistrátu Friedrich Místek povoleno vypouštění těchto odpadních vod do konce roku 2020. Proto jsme museli zajistit to, abychom tyto odpadní vody stáhli do čističky odpadních vod. Naskytla se příležitost zažádat o dotaci z Fondu životního prostředí. Tu jsme loni získali a po vysoutěžení této zakázky by měla realizace začít začátkem května. Druhou akcí, kterou počítá rozpočet, je výstavba trafostanice. Tady se jedná o městskou trafostanici, která by měla sloužit posílení kapacity elektrickým proudem základní školy, mateřské školy, nově i budoucího hřiště s umělým trávníkem. No a to z toho důvodu, že již nyní je elektrická energie kapacitně na hranici, protože bazén taky spotřebuje spoustu elektrické energie, proto jsme se k tomuto kroku rozhodli a má to i své velké plus druhé, protože odběr vysokého napětí je levnější než nízkého napětí, takže počítáme i s úsporou elektrické energie, úsporou financí při spotřebě elektrické energie u zmíněných organizací. Další velkou akci, dále spíš myšleno finančně, je generální oprava školní kuchyně, která už je opravdu v velice kritickém stavu. A zde se jedná, jak jsem řekl, opravdu o generální opravu, kdy proběhnou stavební práce, úplně nová elektroinstalace a samozřejmě úplně nové vybavení novými spotřebiči.
Další dosti významnou akcí, která je naplánovaná, je rekonstrukce Svekova mostu. Ten už je také ve velice špatném stavu. Projekt na něj je zpracovaný, takže počítáme, že v letošním roce uděláme opravu tohoto mostu, kde kromě vozovky bude vedle také chodníček pro pěší. Další takovou významnou akcí je zabudování výtahové plošiny v základní umělecké škole, kdy tato není bezbariérově přístupná a pro především návštěvníky pěkných koncertů, pro víceméně starší osoby a tělesně postižené je sál v základní umělecké škole nedostupný. Proto jsme se rozhodli, na tuto akci jsme taky získali dotaci z ministerstva školství, takže bychom chtěli v průběhu prázdninových měsíců tuto výtahovou plošinu v základní umělecké škole postavit. Na zasedání zastupitelstva města se také projednávaly žádosti občanů na změnu územních plánů, který se v loňském roce bylo podáno celkem 11. Pořizovatel územního plánu, kterým je magistrát města Frýdku Místku, odbor územního rozvoje a stavebního řádu, se k těmto žádostem vyjádřil. No a v doporučení uvedl, že nedoporučuje zastupitelstvu provádět změnu územního plánu, protože podle stavebního zákona, pokud nejsou využity plochy uvnitř zastavitelného území, není vhodné dále toto území rozšiřovat. Proto s tímto doporučením pořizovatele se vlastně stotožnilo i zastupitelstvo města a rozhodlo, že se nebude pořizovat změna územního plánu. Možná i proto, že je to velice brzy po zpracování nového územního plánu, který byl vydán teprve před 2 lety, takže já myslím, že ještě nenastala ta doba, aby se tento územní plán znovu měnil. Z uvedených akcí ve městě je zřejmé, že jich bude spousta a chtěl bych požádat občany našeho města, kterých se tyto akce budou bezprostředně týkat, o zhovývavost, trpělivost. Myslím si, že až budou tyto akce ukončené, budou určitě ke spokojenosti nás všech občanů. Na závěr pro vás máme další záznam z vystoupení dětí základní umělecké školy Jošky Matěje na jarním koncertu Radostné zpívání. Vážení diváci, to už bylo v tomto 14. týdenním vysílání Brušperské televize všechno. Užívejte si jara a sluníčka a zachovejte nám svou přízeň.